jenom dám na myši. Ne, ser na to. My tam já tam nejdeli k tomu koupejce. Ne. My nechceme. Ale radši skoč do té vody, ať nikdo nevidí, že tam... Jo, vykoupej se, šup. Jo? Tak skoč tam už. Ty na vás zavolej hohu a rejnou. Počkej, hodím. Oh my god. To je anticlimactic.